Proč mi ukazujete takovou hrůzu? Tak ty, ptáčku, hnízdo máš. A šaráčuje. Skrýš a za zemí. Jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Holt má lepší nervy než ty. Bolo vyvetrané, pozor. No a To je zkušený kamuflážník. Ste nemali ani dnes o 12. hodine, keď som prišiel, tam sa nedalo dýchať. Teraz je to už dobré. Doktore, řekni něco, no? ja nejsem psycholog, Honzo. Hovorí pani Ľudská, keď ste mi chcela pomôcť, tak ste mali o 9, jak ste sem prišla do tej budovy, nariadiť, teda nie vy, ale nariadiť, aby tu bolo vyvetrané. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. Tam hovorím jedine, že tam bol, Pán Patrovič. smog, ktorý Pán sa nedal Patrovič. dýchať. To bolo všetko. Pán Patrovič. A tým pádom sa nedá podať výkon. To je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Máte blbé mikrofóny. Ne. Stopni to! Já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici.